jsme na velmi oblíbené cyklotrase A2 v pražském Podolí, a to sice u paty v tuhletu chvíli stavěného Dvoreckého mostu. Tady přednedávnem byla uzavírka pro cyklisty, která byla docela nepříjemná. Z toho důvodu, že kromě toho, že byla docela široká, asi 2,5 metru, dlouhá 120 metrů, tak jsme tady museli kolo tlačit, neboli byla tady cedule cyklisto se sedni z kola. V této reportáži vám povíme, co nás čeká v nadcházejících měsících, protože se čeká ještě o něco horší uzavírka. Pak si povíme, co znamená nadužívání této cedule cyklisto se sedni z kola, a do třetice něco neveselého, a to sice, že se s tím nedá vůbec nic dělat. Jsem každopádně moc rád, že mohu přivítat jednoho z největších odborníků, a to možná nejen v Praze, na dopravní infrastrukturu, kterým je Vratislav Filler. Až se bude napojovat kolejový trojúhelník Dvoreckého mostu, tak tam budou takový ty plechový lávčičky, protože oni budou potřebovat vylejt betonovou desku jako komplet. Tak tam budou nějaký lávčičky s vedením kola, nevím jak, s dlouhým úseku. Snad údajně má se spekulovalo o objízdní trase ulicí Podolskou, ale s tím, že jako dostat se z nábřežní stezky do ulice Podolské není úplně triviální, takže snažili jsme se teďkon trošku jako zvednout vlny s tím, kdy se to stáhlo, ta stezka do toho pruhu ve vozovce, a už to se neobešlo bez zákazu. Jako já to chápu, ono se jim to tam zúžilo na 2,5 metru, protože potřebovali osunout auta od kolejí o kus, pak tam dát ty prahy obchraný, a ještě na druhou stranu si dali nějaký zase jiný, jo, takže nakonec tam místo 3,5 metru jenom 2,5, a když si řeknu, no, tak já to tam nedám, ty cyklisty prostě, protože je to pod normu. Jo. Ale tohle to jsou jako výjimečný, krátký úseky a navíc dočasný, a navíc to jako fakt může ten úřad povolit. Jo. A s přihlédnutím k tomu, že tam stejně všichni na tom kole budou jezdit. Jako. Učíme cyklisty, že dopravní značení není pro ně určený, že se na něj jako nemůžou vykašlat, ale že se na něj mají vykašlat. To je naprosto špatně, protože potom jsou situace, kdy to dopravní značení je potřeba respektovat. A když už je člověk otrlej a říká si, ježí zase veď kolo a tohle, tak jako když je to v místě, které je skutečně nebezpečný v tom jednom z 10 nebo 15 případů, tak to tam fakt může vést potom k nebezpečné situaci, když ty lidi jezdí tam, kde by fakt už neměli. To vlastně ty, kdo jako rozhodují o tom řešení, tak moc jako netrápí, protože oni formálně ochránili chodce, a když se tam něco stane, tak za to bude moct cyklista, což jako je vlastně celkem v pohodě, protože to je to nejlepší, co se může stát, je když za něco může cyklista, protože těch je nejmín, že jo, nejjednodušší. Což ale v reálu nakonec stejně nebejvá, že jo, ten podíl zavinění je prostě menší u cyklistů než u ostatních účastníků provozu, což je takový hezký paradox. No. Proč je značení cykloobjížděk v Praze takový problém? Značení objížděk, jak občasných, pravidelných, krátkodobých, je v Praze další naprosto šílená bolest. O jejich řešení se lidé z cyklokomise a lidé z samosprávy, z odboru dopravy, marně snaží už řadu let. A důvod je ten, že ten proces nejde vůbec přes samosprávu. To je tak, řekněme, staví se tramvajová tráť nebo třeba přestavuje se silnice a součástí toho je zavření stezky. Tak je to akce technické správy komunikací, která objedná si, že, stavbu jako takovou. A v tu chvíli všechno kolem toho zařizuje zhotovitel, takže to vysoutěží nějaká firma a ta si kolem toho řeší tyhle ty věci k tomu dopravnímu značení. A mají vlastního projektanta, který prostě řekne, jo, tak my to tady budeme potřebovat na měsíc zavřít, tak já takhle tady udělám ty, dám tam ty sloupky a tady chodce pošlem takhle a cyklisty, ale to není 3 metry, no tak jim tam dáme veď kolo, však oni si poradí, že jo. A potom
to vůbec nejde na samosprávu, ale oni jdou jenom na městskou část nebo na magistrát, na odbor státní správy, což je jiný odbor. A ty na to kouknou a řeknou, my jsme a cyklisty, zase na ně i vzpomenou, řeknou, ty lidé máte cyklotrasu, no jenomže ono to tam bude od zítřka, my to musíme vyvěsit, jo, tak už se to předělat nestihne, jo, tak se to vydá takhle, to je bez připomínkování, to dočasná věc, takže se to vydá a pak tam ten zákaz třeba 3 neděle je. A tak si to, že všimne veřejnost, tak jako 90% cyklistů si za tím máme ruku, ježišmarja, když známe tady, jak to v Praze chodí, a stejně tam jedou a pár lidí to naštve a píše na cyklisty sobě, a když jsou znalejší, tak píšou prostě na ten silniční správní úřad, který to vydal, a píšou jim tam, a než si spolu vymění tu korespondenci, tak uzavírka skončí a už je to zase jinak. V lepším případě uzavírka skončí, v horším případě nastane další etapa. Jo. A teď do tohohle procesu vlastně ta samospráva jako nemá možnost vstoupit ve chvíli, kdy už jako hotovo, nebo když už se to připravuje, to značení. Řekněme, že teoreticky by do toho mohla vstoupit tím, že uloží technický správě komunikací, aby technická správa komunikací při soutěžení těch zakázek vlastně do těch zadání dávala podmínku, že musí být zachována i zákole a td. Jo. Ale to je tak dlouhý řetězec, že prostě jako málo kdy. Jo, někdy jo, třeba když se dělal Barrandovský most, tak tam je, ale už historicky, tam se to umí historicky. Barrandovský most se naposledy, větší oprava byla zhruba 2006 a už tehdy se používal ten protější chodník a přeznačovaly se tam trasy a všecko. Takže tam už se to nějak umí a taky se asi jako ví, že když teda přece jenom od Barrandovského mostu není žádný jiný most 5 kilometrů na sever ani na jih, takže jako by to jako nebylo úplně dobrý to tam prostě úplně znemožnit. No. Ale když se dělá nějaké jako dílčí uzavírky, a teď ono i opravdu, když ta státní správa řekne, my jsme to tam chtěli, ty cyklisty, ale dost často fakt není čas, dělá se to na poslední chvíli, nebo se to posouvá v čase různě. Jo, to, prostě tohle je takový hodně, tohle je hodně v pohybu kolem těch stavebních prací, takže jako je to otrava. A zatím se nenašel lék na to. A toto jako snaha, myslím, že v posledním roce byla dost značná. A to se bavíme pouze o jedné značce, cyklisto se sedni z kola.